Ahoj, ahoj, vítejte u prvního dílu Call of Duty Modern Warfare. Nechci to zdržovat, protože nemám koupenou licenci k tomu, co jsem si tak stáhl nový nahrávač na videa. Tak jdeme rychle na to. Aktivace akta 1 výcvik posádky. Můžu... No, to nic. To možná poznáte nebo ne. A to vám teda není nic. Tak. Dobře. Je to to. Zde je první den. 15.30.31. Slop Joyce Allen. Tak. Jsme ve výcvikovém to. Táboře. A jdeme na výcvik. Musíme jim ukázat, jak se to dělá tady. Tímto vojákům. Je to M4A1. Tak. Nechceme to přeměnit. Cčko. Dva, tak. Pat. A pat. Mezerník. Mezerník je souknout. Je to jedno, jak si to nastavíte, tak vy to budete mít. To je. Granáty si vezmeme, až je vyhneme to do ní. Kam to zdrhá? Jau! No dívali jsme to skoro všechno. To je rekord můj. Tak už to skoro umělo. Já jdu dál. Mluv, nemám toho času dost. Kde jsem pistol? Už ti to stačí nebo ne? Jedna, nebo dva, jedna. Pokus se s... Dobrý, jdem. Jdem se vyvystal. Sakryš. Říká, že tam nic není. Ale sakry. Tak si dáme normální. Tak. A jdeme na to. Tak se nám tady natáčí další. Načítá teda, ne natáčí, já už jsem se úplně prdlej. Načítá.
Yo my god, Machita. Tak, jsme tady v prvním. Budeš na fázi. Jdeme na to. Útok, útok, útok. Tak je to dobrý. Přímo do noh. A já nic nevidím, ale trojku opol. To je moc. A pal. To je taky moc. Ne, málo. Málo, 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 jo. Ne. Jeden. Do prčínka. Už se dostávám. Tak je tu, hej. Teď dělo aspoň. Jdeme na autíčko. No, tak se dívejte tady na tu budovu. A jedeme do města střílet. Je to nespadlo. Taky dobrý. Nejde. Ne, ten mi ho ne, ale počkej, já vám tady ukážu jednu značku, jestli tady ještě bude. Ne, tady je, dej přednost ženám. Tady je, tady nevím, to se může to vymyslet. Tak se dívejte a dívat se jen dopředu, nejen dozadu, ale jen dopředu. Bude to lepší pro vás, pro nás. Dopředčinka. Otoč to, kámo, otoč to. Pau, pau, pau. Musím, je, nesměl do vás, jde.
To byla raketka. Utíkat, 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 utíkat. Utíkat, utíkat, dobře. Když... nejde zase dále. Granát. A explozivní. Pal. Pal, pal, pal. Au, au, au. Jsi myslel co, že ho nevidím? Tak to jsem jel. Rakata má. To bude zablbý. Zablbné musí ho. Potišnaje. Moje pistolka. Tak. Jdeme, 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 útok, útok. Ne, tak to jsem dělal největší chybu na světě, pardon, za to se omlouvám. Tak. Granáty a pal. A pal. Pal, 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 pal. Nem. Ne. Pal, pal, pal. Pal. Pal, pal, pal. Pal. Jdeme na to, toto mě baví. Jdem. Rozstřílíme jim to tady. Útok. Útok. Nevíte, co znamená útok? Tak, jdem. Ne, tady je to můj. Za dva, tři. Za dva, tři. Jdeme, jdeme, jdeme.